pospíšící straně nastupuje. Havlíčkobrodští stolní tenisté hostili ve čtvrtek 23. ledna soupeře z Hradce. V ostře sledovaném utkání favoritů z čela tabulky se nakonec podařilo získat převahu přes polním. Síly byly ze začátku vyrovnané, hosté šli do vedení zásluhou slovenského rodáka Lubomíra Piště, který porazil Šimončíka 3-1. V dalším zápase Širuček dorovnával proti Petru Šeredovi. Hrnčiříkovi se ten jeho s Martinem Oleníkem nepovedl a domácí tak prohrávali 1-2. Po přestávce se Širuček zpamatoval ze ztraceného prvního setu a nakonec přehrál Piště. To však bohužel bylo ze strany Brodu vše. Šimončíkovi ani Hrnčiříkovi se do konce utkání nepodařilo ukořistit ani jeden set a hosté z Hradce Králové si tak uhájili nejen první příčku v tabulce, ale i letošní neporazitelnost.